Tyhle dveře znamenají jenom jediné, a to, že jsem se úplně pomát, protože sem nechcete vstoupit v reálu a už vůbec ne ve Fazmofobii. Dámy a pánové, tady Vita, vítejte u dalšího videa právě z naší lovecké hry Fazmofobie. Vítejte ve věznici, kde se dějí pochopitelně samé záhadné věci a my to musíme vyřešit tím způsobem, že určíme, jaký typ ducha se tady nachází, což nevím, komu přesně pomůže, ale mě to vydělá peníze a to mi stačí. Teď to chce pozorně poslouchat, jestli náhodou duch nevydá nějaký záhadný zvuk. Na záchodcích ne, nebo tohle jsou sprchy. Že se těch mídel tady tolik válí na zemi. Čím to bude? Tady teplota roste. Teď si šimodil. Teď s něčím hodil, možná tady. Ne, to bude zase na stejném místě jako vždycky. To bude zase na stejném místě. Statisticky dokázáno, že... Teď jsem to slyšel zprava. Já jsem chtěl tady zaspívat, že je statisticky dokázáno, že ten duch je buď tady nebo tam v té místnosti. Vždycky. To je výjimka výjimky, když není v jedný z těchto dvou. Ale teď jsem to slyšel někde z knihovny, kde to taky bývá často. Z library. Taky ne. Aha. Tady. Prostě tady. Jako nestoupá, teda neklesá to nějak razantně, ale klesá to dostatečně. Samozřejmě jsem zapomněl zmínit obtížnost šílenství. Ideálně. Viděl bych to na pilulky. Tady si mi klepal na bokínko. Ano. No. Co? S čím si hodil? Jo, s tímhle. Kolik je tu stupňů? Moc. Třeba u krucifixy. Sice ty dřevěný jsou takový... Jakoby... To si dělá Fakt, dobrá práce. Good job. Miluju, prostě miluju ducha, který ti rozsvítí. Ono, tý práce s tou mařenou je dost a když tohle udělám, tak to je potom klid, no. Je to takový příjemnější určitě. To je v celý téhle místnosti, to je velký problém ve velkých místností, protože musíte být tam, kde se ten duch pohybuje. Jak mám tady zkoušet třeba Spirit Box? On může být kdekoliv v té místnosti. Pořád na nule. No, orbízka tam fakt nevidím. Pane bože, on zase rozsvítil. A teď pohnul. Je to jenom ambient týhle mapy? Nebo fakt pohnul s mříží? Jako jestli s ní pohnul, tak je to... Co to Twins, jako... 100%, ale... Tam se zdotk? Tyhle to byly. No, dobrý, už nemusím koukat po otiskách. Foťák! Musím ho mít, yes! Bomba, jdu pryč, nelíbí se mi tady. To bylo nechutný. Aktivita všude možně, doslova. Tak uvidíme, kde bude chodit. No ale choď tu! Čau. Co tu chceš, ty vole? Zvedla se tu teplota. To mi teda docela vadí, ale je tady, takže... No jasný! Tak jo. Sůl. Nad zlato. Tlavičky vypadají mnohem víc jako duch než duch. Tak jak udělám bordel. Tak a uvidíme. Není to ony, to už víme. Dvakrát to není ony. Není to ani zvuk. Hej, ale dej si pokoj. Sůl mu zatím nic neříká. Další. Spoustu ghost eventů, ale není to ony. Není to ani raid. Dobře. Můžeme ještě udělat Onryho test pomocí svíček. Onryho, pokud sfoukne 3 svíčky, tak se pokusí o hunt bez ohledu na vaší sanity. On dělá ghost event přes celou mapu na druhé straně. To je blázen.
To je nejšílenější duch, kterýho jsem kdy měl snad. To říkám každou hru. Vole, dej si pohov! Dej si pohov! Co je? Co to sakra je? To jsou twins, podle mě. Furt slyším zvuky z jiných míst úplně. Zas? No tak. Nedoletíš, nedáš, ne. Mm-mm. Dobrý. Dokaž mi, že nejsi Onryho, prosím. Už hantí. Jde za mnou. Dělej. Tak, teď běží timer. Kvůli Spirit. V podstatě mám v hlavě tak nějak stopky. Uvidíme, za jak dlouho bude hantit znovu, jestli to právě není náhodou Spirit. Teď nevím, jestli... Jo, už svoukl 3. Už zase hantí, není to Spirit ani náhodou. Rovnou ke mně. Ne Phantom, ne Spirit. Ne Onryho. Moroi Poltergeist dvojčata mi tu chybí, no. Zhasni ty vole! On když je na jiném patře, jak to vycítit nemůže, tu baterku. Poltergeist dvojčata Moroi. Moroi mám tušení, že to není. Ale nemůžu se zdravně, ne přece. Musím být profesionální. A moje profesionální práce musí být znát na první pohled. Třeba, že už jsem si zapamatoval, že se tyhle dveře otevírají směrem ven. Jestli je to Moroi. Řekl bych, že ne. No, dostávám se do trochu peprnější situace. Dobrý, to mi zatím stačí. Teda ne zatím, já už se nebudu. Že on podle mě měnil rychlost při útoku. Kurňa, já nevím. Víc to sedí na Poltra. Ale zase Twins jako... On interagoval v šíleně velkým rozsahu, ale zase je to jeho místnost celá, no. Spíš Polter. Já myslím, že spíš Polter. Ty hunty byly všechny stejně rychlí, podle mě, hele. Twins by měli měnit rychlost. V jednotlivém útoku. Asi Poltergeist. Nebo Twins. Yokai? Však on... Absolutně nerespektoval moji svítilnu. Nerespektoval nic. On byl ode mě 20 metrů a stejně věděl, kam běžet. I když teda možná ty moje testy stály trošku za hovno, co si budem, přece jenom byl jsem asi trošku jako v line of sight, ale jakože mě viděl, no, jako. Ajajaj, no, člověk, tyjo, asi bych měl víc trénovat, no, to je špatný. To je špatný. Ale tak jako, hele, přežil jsem prison, jo, to je podle mě úspěch. Dámy a pánové, doufám, že se na tohle video líbilo, doufám, že jste se zabavili, že jste se třeba hezky najedli. Uvidíme se příště. Mějte se hezky. Čau.